Už několik let z novin slyšíme, že Evropa a vůbec celý svět prochází finanční krizi. Jistě o tom víte. Já se ale ptám, je to opravdu tak, nebo máme jiný problém? Tomáš Baťa, zakladatel společnosti Baťa, ve své době prohlásil, v té době totiž také byla finanční krize. Neprocházíme finanční krizi, ale morální krizi. Stejný problém máme možná i dnes. Pokud by se jednalo pouze o krizi finanční, pak by se to možná dalo řešit zvýšením či snížením daní, ale v případě morální krize to nepomůže. Uvedu příklad. Znám v Čechách jednoho muže, milionáře, vlastnil velkou firmu. Měl mnoho zaměstnanců a rozsah činností po celém světě. Dnes už ale žádnou firmu nemá. Otázkou je proč. Měl mnoho příležitostí, mnoho zakázek, ale jeho zaměstnanci začali krást stroje z jeho firmy, také materiál, a další kradli jeho auta. Přišel o více než 9 automobilů. Nakonec to vzdal. Musíme si položit otázku. Procházíme opravdu finanční krizí, nebo to je krize morální? Protože toto se odehrává i v mnoha dalších společnostech. Je v nich dost práce, dost peněz, ale co je tedy tím skutečným problémem? Představte si, že by v Čechách dostal každý 1000, řekněme milion euro. Vyřešilo by to ten problém? Nebo bychom měli ještě víc problémů než předtím? Nás hned napadá, že by ty peníze změnily náš život k lepšímu. Ale je známo mnoho případů těch, kteří v jackpotu vyhráli milion eur, možná i víc. Když se podíváte na osudy těch, kteří vyhráli milion dolarů nebo eur, je patrné, že většina z nich se dostala do značných potíží. Z prostého důvodu. Náhle se objevili jejich staří přátelé s otázkou, nemohl bys mi náhodou trochu těch peněz dát? Celá rodina se najednou přihlásila. 30 let spolu možná nekomunikovali, ale najednou se velmi přátelsky ptají, zda by také nemohli něco dostat. Někteří dokonce přišli o život, protože rodina chtěla jejich peníze. Je tedy patrné, že problémem nejsou peníze. Je to morální problém. Ježíš na svět nepřišel ani jako bankéř, ani jako politik. Přišel jako zjevení Boha, jako Boží syn. To poselství je prosté. Podívejme se na jeho slova. Nezmiňuje nic o zvyšování či snižování daní. Naplnil se čas a přiblížilo se království Boží. Čiňte pokání a věřte evangeliu. Čiňte pokání a věřte evangeliu. My si možná myslíme, že více peněz vylepší náš život. Ježíš chce vylepšit náš život. Řešením nejsou peníze. Řešením je proměna srdce. Ježíš nás chce proměnit. Na světě je dost dobrých věcí pro každého. My ale ty nejlepší věci používáme tak, že nás to ničí. Ježíš nás chce proměnit. Proto musíme činit pokání. Podívejme se, co Bůh říká. Izajáš 55. kapitola. Dotazujte se na Hospodina. To je to, co potřebujeme. Hospodina v našem životě. Dotazujte se na Hospodina, dokud je možno ho najít. Volejte ho, dokud je blízko. Svévolník, ať opustí svou cestu, muž propadlý ničemnostem svoje úmysly. Nechce vrátit k Hospodinu, slituje se nad ním k Bohu našemu,
vždyť odpouští mnoho. To, co potřebujeme, je proměna srdce. Bůh chce učinit náš život lepším. Nezačíná ale s penězi. Začíná Ježíšem Kristem, vírou v něj, proměnou našich životů.